tomto videu si vyrobíme domácí tablety neboli kapsle do myčky. Jejich výroba je velmi rychlá, jednoduchá a hlavně vychází velmi levně. Výhoda oproti prášku do myčky, který jsme vyráběli v minulém videu, je v tom, že samozřejmě tablety jsou jednodušší na dávkování. Základní recept je ale v podstatě stejný. Na výrobu domácích tablet do myčky budete potřebovat 2 díly prací sody, takzvaného uhličitanu sodného, 2 díly jedlé sody, hydrogen uhličitanu sodného, 1 díl kyseliny citronové a 1 díl soli do myčky. Tyto poměry si potom velmi jednoduše přepočítáte na dané množství v gramech. Například pro výrobu 300 gramů prášku do myčky, který je základem pro tablety, smícháme 100 gramů sody na praní, 100 gramů jedlé sody, 50 gramů kyseliny citronové a 50 gramů soli do myčky. Při míchání doporučuji nějakou ochranu, třeba roušku na obličej, abyste nevdechovali ten prach. Směs potom stačí jenom pořádně promíchat. Nyní budeme potřebovat naši směs trochu navlhčit, aby šla upěchovat do formiček a držela pohromadě jako tableta. Tady jenom opravdu velmi opatrně přidávejte vodu, ideálně pomocí nějakého rozprašovače nebo po kapkách, a to za stálého míchání. Důležité je dát vody co nejméně, jenom tolik, aby byla směs vlhká a držela u sebe, jako když například děláte z písku bábovičky, ale nesmí být úplně mokrá. A taky by neměla začít nějak viditelně šumět. Pokud byste tam nalili příliš vody naráz, jedlá soda a kyselina začnou pěnit a reagovat už v té míse. A to samozřejmě nechceme. Optimální konzistence je taková, že ta směs drží tvar při stisknutí, právě jako třeba vlhký písek. Potom si můžeme připravit tvořítka na led nebo nějaké formičky, do kterých budeme směs plnit. Tvarem i velikostí by měly ideálně odpovídat prostoru dávkovače v myčce. Směs potom napěchujte do formiček a zatlačte ji tak, aby vznikly kompaktní tabletky. Potom už je stačí jenom nechat pár hodin vyschnout. Jakmile je směs suchá, můžeme opatrně vyklepnout z tvořítka. Je důležité, abyste hotové tablety skladovali někde bez přístupu vlhkosti, jinak by mohly začít měknout a drolit se. Takže nějaká uzavíratelná dóza bude úplně stačit. A použití je potom už velmi jednoduché, stačí vzít jednu tabletu, dát ji do dávkovače do vaší myčky a spustit prací program. Opět upozorním, že tyhle tablety nenahrazují sůl do myčky ve vašem dávkovači. Sůl v receptu sice částečně změkčuje vodu, ale pokud vaše myčka vyžaduje doplňování soli, pokud vám tam svítí kontrolka, tak ji rozhodně doplňujte. Výhodou těchto tablet je, že víte, co v nich máte, nezatěžujete životní prostředí, nemusíte se bát, že by nějaké zbytky nežádoucí chemie ulpěly na vašem nádobí, ze kterého potom jíte. A jako bonus navíc vyjdou tablety velmi levně. Mně osobně pere tento prášek do myčky i tablety velmi dobře. Minimálně se vyrovná komerčně vyráběným prostředkům. Samozřejmě záleží na tom, jak moc máte zaschlé nádobí, jaký zvolíte prací cyklus a taky i na tom, jak máte tvrdou vodu. Dejte vědět, jak se vám tablety vydařily. No a nebo jenom video olajkujte, případně dejte odběr, jestli ještě neodebíráte. Díky moc a mějte se krásně.